Dobrý den, jsou tu odpolední televizní noviny, vítejte u nich. Komplikace na silnicích, problémy kvůli sněhu měly hlavně kamiony, výstraha platí až do večera. Případ ozbrojeného únosu ženy a jejího dítěte u soudu, recidivista dostal 4,5 roku. Epidemie chřipky pokračuje, nejhorší situaci hlásí Jižní Morava, Vysočina a střední Čechy. V noci na dnešek i během dne hustě sněžilo po celé republice. Policisté evidují řadu dopravních nehod. Nejvíce sněhu přibylo na Českých a Moravských horách. Více informací má František Niklas, který je na Klínovci v Krušných horách. Františku, kolik sněhu přibylo tam? Dobré odpoledne. Od včerejšího dne tady v Krušných horách, alespoň co se týče nejvyšších poloh, napadlo skoro 1/4 metru sněhu. Teď vám ukážu typický obrázek, to je auto úplně zasypané, zaváté sněhem, přitom ještě včera jeho řidička mohla bez problémů vyjet, dneska byla bez šancí a raději jela domů autobusem. Nový sníh samozřejmě komplikoval situaci po celé zemi, policisté evidují desítky dopravních nehod a meteorologové varují před tím, že sněžit bude až do večera. Do největších problémů se jako obvykle dostávali hlavně řidiči kamionů, ale i řidiči osobních aut si musí na kluském, velmi kluském povrchu silnic dávat velký pozor. Situaci sledoval Filip Pultar. Ano, je leden a sněžení se tak nějak očekává. Přesto i dnes nový sníh na silnicích způsobil řidičům velké problémy. Tady jsme na Novém Hrádku na Náchodsku. Právě tady v této zatáčce jel řidič pick-upu a přestože má zimní pneumatiky, tak prý v malé rychlosti se stalo auto naprosto neovladatelným na zhruba 5 cm vrstvě sněhu a právě v té zatáčce řidič sjel a narazil bokem do protijedoucího autobusu. V něm v tu chvíli cestovalo asi 10 lidí, tak ty samozřejmě nemohli pokračovat v jízdě, vraceli se zpátky na Nový Hrádek. V tuto chvíli už by měla být silnice průjezdná. Jel jsem a svezlo se to zimáky. Jel jsem pomalu, ale cestáři samozřejmě zase zaspali. Nereagovalo to vůbec na volant, prostě se to svezlo, klopená zatáčka a už jsem byl v autobuse. Přesto výstraha meteorologů byla prodloužená to až do dnešního večera. A to hlavně před silným sněžením a na některých místech naší republiky i před sněhovými jazyky. V Libereckém kraji zase sníh v noci na dnešek zcela uzavřel hraniční přechod s Polskem. Kalamita u Harrachova potrápila řidiče ještě ráno. Našemu štábu se dokonce podařilo natočit kamion, který byť zabržděný začal sjíždět z kopce ze zamrzlého sněhu. Přitom jeho řidič byl tou dobou z kabiny venku. Tam natáčel Ivan Berka. Dobře se dívejte, kamion, ke kterému přijíždí náš štáb, sjíždí z kopce, ale nikdo ho neřídí. Řidič pobíhá nešťastně kolem něj, dělat ale nemůže absolutně nic. Dole policisté zastavili dopravu s tím, že kamion zcouvá. To už ale nestihl, souprava se zalomila a přívěs naráží do skály. No co to udělalo? Normálně auto bylo zastavený, i kdyby tam byla rychlost, i kdyby tam byla zabržený všechno a prostě po tom ledu se to sklouzlo. A vy jste v tom autě ani nebyl, ne? Ne, já jsem se tady bavil, ale i kdybych na to šlápnul na brzdu, tak se to stejně s tím nic neudělá. Čili to se samo utrhlo? Samo se to rozjelo. Řidič vezl náklad plastových trubek do nedaleké obce. Firma, která na ně čeká, se jich jen tak nedočká. Jedna z cest na Frýdlant je úplně neprůjezdná. Asi počkám na cestáře nebo na nějakého tanka, aby mě vytáhl. A tohle je noc na dnešek. Harrachovský přechod letos už po několikáté uzavřeli přívaly sněhu. Policie silnici kolem 20. hodiny uzavřela. No, dali cedule zákaz na kamiony a stojíme, čekáme. Na polské straně tam stojí asi 25 kamionů. No, jsem prázdnej, tak už to klouže, nejede. Když to protáhli, ale je to málo. Ivan Berka, Televize Nova. Praha se chce opět vrátit k papírovým kupónům na MHD. Co bude s Opencard a jestli bude dále platit, se dozvíte už za chvíli v odpoledních televizních novinách. Dnes poslal Vyškovský soud na 4,5 roku do vězení 33letého Jakuba Prokopa. Recidivista loni v létě pod vlivem pervitinu a s pistolí v ruce unesl svou bývalou přítelkyni a hrozil jí zabitím. Při honičce v Brně pak naboural 2 policejní auta. U soudu natáčel Ondřej Požár. Obžalovaný loni koncem července ve Vyškově vykopl dveře bytu a v něm pak vyhrožoval své bývalé přítelkyni smrtí. Nesouhlasil totiž s jejich rozchodem. Omámený pervitinem pak na ulici zastavil náhodně jedoucího řidiče a s pistolí v ruce ho přinutil, aby je odvezl do brněnského bytu. Kde po ní chtěl, ať mu vše vysvětlí,
jejich rozchod, říkal, že ji nikam neodveze, že ji zamkne do sklepa, přinutili sednout si do vany, kdy jí říkal, že ji tam podřeže, aby ten bordel nemusel uklízet. Také musela napsat na sociální síť, že je v pořádku. Poté se oba vrátili do Vyškova, kde naložili do auta i její 1,5roční dceru a odjeli zpět do Brna. Tam muž při honičce s policií narazil do zátarasu ze 2 policejních aut. Odsuzuje se za shora uvedené zločiny a přečiny pohodnému trestu odnětí svobody v trvání 4,5 roku. Žalobce přitom navrhoval trest mezi 5 až 6 lety. Ten trest je nepatrně mírnější samozřejmě, ale já vyčkám písemného vyhotovení rozsudku a tak samozřejmě zvážím, jestli je na místě podat odvolání. Obžalovaný si také nechal lhůtu na rozmyšlenou a rozsudek tak dosud není pravomocný. Dopoledne zasedala v Pardubicích Bezpečnostní rada kraje. Předmětem jednání byl znovu otevřený muniční sklad v Květné na Svitavsku. Právě tam se má v příštích dnech přesunout část munice z Vrbětic. Co na radě zaznělo, ví Jakub Bystřický. Hned na úvod zaznělo, že převoz munice opět zdrželo počasí, takže ten původní termín, že by se mělo začít s převozem na konci ledna s největší pravděpodobností dodržen nebude. Kolik vojáků a policistů se bude na tom samotném přesunu podílet, ale nechtěl nikdo z bezpečnostních důvodů prozradit. V nově otevřeném muničním skladu v Květné už je vše připraveno. Areál hlídá vojenská policie, je tam už i 9 zaměstnanců, kteří se o vyskladnění munice a následný chod skladu budou starat. A jsou tam i vojenští hasiči, které v brzké době vystřídá zcela nová profesionální jednotka 21 hasičů. Kolik celý převoz bude stát, se zatím neví. Nicméně financován bude z peněz Ministerstva obrany, které následně bude vymáhat po zatím neznámém viníkovi tragédie, ke které došlo ve Vrběticích na Zlínsku. Největší riziko v našem kraji je skutečně ve městě Svitavy, protože tam při naskladňování munice do Květné musí jet konvoj centrem Svitav, takže tam si myslím, že to bude asi největší problém. V ostatních případech povede celá trasa obchvaty města obcí. A u munice z Vrbětic ještě zůstaneme. I přes nepřízeň počasí byla dnes její část z areálu odvezena. O jakou munici se jedná a kam ji odvezli, ví Petr Zapletal. Munice, kterou dnes policisté odvezli, je v podstatě část pozůstatku po těch loňských explozích, které kompletně zničily 2 muniční sklady. Při výbuších totiž neexplodovala všechna uskladěná munice, velká část se rozletěla do okolí a právě tyto výbušniny pyrotechnici v minulých týdnech vyhledávali nejen v bývalém vojenském areálu. Víc k tomu dnešnímu transportu už zlínská policejní mluvčí. Dnes v 10 hodin dopoledne vyrazila z muničního areálu ve Vrběticích kolona složená z vozidel vojenské policie, dopravní policie a kamionu naloženého municí do vojenského újezdu v Libavé, kde bude tato munice zničena v trhací jámě. Na Olomoucko potom přísně střežená kolona dorazila dnes kolem 13. hodiny. Veškerá převezená munice tam bude zničena v trhací jámě. Ten dnešní transport do vojenského újezdu v Libavé není poslední. Pyrotechnici počítají s tím, že celé okolí vrbětických skladů budou čistit i v dalších týdnech a měsících. Teď jim ale práci komplikuje počasí. V posledních hodinách totiž na východě Moravy napadlo kolem 10 až 15 cm sněhu. Obavy z chřipkové epidemie se naplnily. Nákaza totiž naplno propukla na mnoha místech republiky. Nárůst případů je oproti minulému týdnu více než dvojnásobný. Více už Karel Kopeček. Karle, kde je situace nejhorší? Dobrý den, tak chřipka se začala šířit skutečně velmi rychle. Aktuálně je nejhorší situace na Jižní Moravě, na Vysočině, ve středních Čechách a také v Praze. Právě v těchto regionech bylo oproti minulému týdnu zjištěno až 120% zvýšení výskytu této nemoci. A přináší to také dílčí problémy. Například na Vysočině byly uzavřeny minimálně 2 školy, kde tedy počet těch žáků, které onemocněli, byl už příliš vysoký. No a odborníci varují, že právě tyto regionální epidemie chřipky se mohou velmi rychle šířit i do dalších částí republiky. Já připomenu, že chřipka má letos v České republice už na svědomí 2 lidské životy, a to na Liberecku. Proto je třeba nepodceňovat prevenci před chřipkou a právě rady, jak s tou chřipkou bojovat, můžete najít na webu TN.cz. Jsem vysokoškolský profesor a potřebuji peníze na benzín. S takovým scénářem obchází Pardubice 50letý muž a podle strážníků tak z důvěřivých lidí tahá nemalé peníze. Policisté evidují každý měsíc až 15 případů.
Asi ode mě 500 a tvrdí mi určité věci, které mě nesedí a myslím si, že takhle oblbuje lidi. Muž je hubený, téměř 2 metry vysoký a je zanedbaný. Podle strážníků na lidi sice velmi naléhá, ale nebezpečný není. Lidem doporučujeme v žádném případě muži peníze nedávat a naopak i hned kontaktovat městskou policii na Tisňové lince 156. Jednou je na nádraží, jindy v centru města. Vykládá srdceryvnou historku, že je vysokoškolský profesor a v nádrži jeho auta není ani kapka paliva. Jindy se vydává za lékaře ortopeda a představuje se většinou smyšleným jménem. Tenhle pán si říká Milan Novotný. Během měsíce obdrží městská policie zhruba 15 oznámení na tohoto muže. Za poslední 2 roky nejspíš podvedl desítky lidí a legenda o autu bez benzínu je 100% vymyšlená. Poté, co mu jedna žena peníze půjčila, ho nakonec potkala v trolejbusu. Naši strážníci tohoto muže budou řešit za porušení veřejného pořádku, dostane pokutu za žebrání. A to až 1000 korun. Je ale velmi pravděpodobné, že vydělal mnohem víc a většina lidí jeho obtěžování ani nenahlásila. Petr Brzek, televize Nova Pardubice. Smrtelná nehoda se stala včera večer na silnici mezi Novými Hrady a Trhovými Sviny na Českobudějovicku. Zemřel při ní 24letý řidič. Více informací má Jiří Byčovský. Na začátku to byla běžná dopravní nehoda. 24letý řidič osobního auta se střetl na silnici s projíždějícím traktorem. Odneslo to jen pár plechů, když ale mladík vystoupil ze svého vozu a chtěl se přesvědčit, zda není traktorista zraněný, porazilo ho projíždějící auto, které řídil 42letý muž. Mladík na místě zemřel. Policisté zjistili, že na sobě neměl reflexní vestu a šofér z Peugeotu ho zřejmě přehlédl. Policisté proto varují řidiče v případě, že opouští svůj automobil, aby si vždy okamžitě vestu nebo nějaké reflexní prvky oblékli. Policisté ale ani nevylučují, že mladík po nárazu auta do traktoru utrpěl šok a po silnici se mohl pohybovat bezmyšlenkovitě. Nařídili u něj zdravotní pitvu. 30letý řidič traktoru skončil s lehčím poraněním hlavy v nemocnici. Policisté na místě nehody provedli dechovou zkoušku u řidiče traktoru i u řidiče Peugeotu a oba výsledky byly negativní. Za tragédií mohla stát i Kluská silnice. Co všechno nehodě předcházelo a jak přesně se stala, policisté stále vyšetřují. Od neděle zemřeli na jihočeských silnicích už 4 lidé. Celkem 18 let stráví za mřížemi 34letý Robert Milko. Soudce mu dává za vinu loupežná přepadení a křivé obvinění policistů z ublížení na zdraví. U soudu natáčela Jitka Fárová. Soud uložil obžalovanému souhrnný trest. Milko si už totiž nyní odpykává 7letý trest za loupež herny v Praze. Ten mu soud dnes navýšil o další 2 roky. Muž totiž pražskou hernu přepadl jen pár dnů poté, co loupil v herni v Krupce na Teplicku. K tomu si odsedí ještě dalších 9 let právě za loupežné přepadení v Krupce a za to, že obvinil kriminalisty, že ho k doznání donutili a také mu měli zlomit žebro. Celkem tak Milko ve vězení stráví 18 let. Podle soudce je muž nenapravitelný recidivista. Má 13 záznamů v rejstříku trestů, z toho 4 právě za loupeže. K přepadení se dnes doznal. Soud měl totiž k dispozici kamerový záznam z herny. Také se policistům, kteří u soudu svědčili, omluvil s tím, že si vše vymyslel. Rozsudek ještě není pravomocný, jak státní zástupce, tak i obžalovaný si totiž ponechali lhuty na odvolání. Záchranná akce policistů v pražských Stodůlkách. Muž bez vědomí málem vykrvácel v autě. Více už za chvíli v odpoledních televizních novinách. Případ záhadné sebevraždy vyšetřují kriminalisté na Vysočině. Podle informací televize Nova se jedná o policistu, který se zastřelil v Třebíči. Podrobnosti má David Pik. 43letý muž se zastřelil v sobotu odpoledne, a to v třebíčské městské části Libušné údolí. Podle našich informací zbraň proti sobě obrátil policista, který měl údajně pracovat u jednoho z pražských útvarů. Případ už si převzali kriminalisté krajského ředitelství kraje Vysočina. Pitva vyloučila cizí zavinění na smrti muže. Policista se podle informací televize Nova nezastřelil služební zbraní, ale použil soukromou legálně drženou pistoli. Co policistu, který měl manželku a 2 děti, dovedlo k sebevraždě, se vyšetřuje. Podle známých by mohly být důvodem problémy v osobním a milostném životě. Hlavní město má opět v úmyslu vydávat papírové kupony na MHD. Zatímco jiná města od nich ustupují, Praha si tak kvůli nepříliš vydařenému projektu Opencard nechá do budoucna otevřená zadní vrátka. Více informací má Zdeněk Čík. Zdenku, od kdy by Praha měla kupony tisknout? Dobré odpoledne. Mohly by se začít vydávat, pokud dojdou licence k Opencard. Město je v tom případě podle primátorky Adriany Krnáčové začne tisknout už možná během začátku března. Platnost ročních kuponů na MHD nebude možné přerušit. Papírové kupony to totiž neumožňují. Praha tuto možnost tedy zruší i u Opencard. Podle primátorky jsou kupony jen záložní variantou. Město má totiž stále zhruba 60 000 volných licencí na Opencard.
Podle některých zastupitelů je tisknutí jízdenek krokem zpátky do minulosti. Provozovatel karty Opencard dokonce tvrdí, že Praha bude prvním městem na světě, které se po úspěšném zavedení elektronického odbavování vrátí zpátky k papírovým kuponům. Moravskoslezská policie v průběhu 2 dnů zadržela 3 mladé ženy, které řídily pod vlivem alkoholu. Jedna z nich měla navíc pozitivní test na drogy. Další zase při nárazu do stromu zranila sebe i spolujezdce. 3 ženy během 2 dnů, všechny pod vlivem návykové látky, skončily v rukou moravskoslezských policistů. První z žen i přes zákaz řízení, který platí do konce roku 2015, usedla za volant, navíc pod vlivem amfetaminu. Za ohrožení pod vlivem návykové látky jí hrozí až rok ve vězení. Druhá se vydala alkoholem posilněná na cestu ze Stodolní ulice domů. Policejní hlídka ji po chvíli jízdy zadržela. Při dechové zkoušce jí naměřili přes 2 promile alkoholu. I této ženě hrozí trest, a to až rok za mřížemi. A do třetice opět žena. Bez řidičského průkazu a navíc se skoro 3 promile alkoholu v krvi nezvládla řízení. Nejdříve vjela do kolejiště tramvají, kde narazila do značky. Rozjela se a po několika metrech narazila do stromu. Přitom zranila nejen sebe, ale i svého 58letého spolujezdce. Ten se z následků nehody bude léčit 6 týdnů. Policejní komisař už zahájil stíhání této 24leté ženy. Ve vězení by mohla strávit až 4 roky. Za střelbu v čekárně ostravské psychiatrické ambulance loni v červnu nebude nikdo potrestán. Jak už jsme vám říkali, 42letý muž byl obviněn z pokusu o vraždu. Před soud ale nepůjde. S ohledem na znalecký posudek psychiatrického pacienta musí policie případ odložit. Drama se odehrálo loni 3. června na oddělení psychiatrie ve fakultní nemocnici v Ostravě. 42letý pacient téhož oddělení se nejprve v čekárně choval velmi neklidně. Po chvíli se mu dokonce podařilo odzbrojit člena ochranky a z nabité zbraně vystřelit. Jenom šťastnou náhodou při střelbě tenkrát nebyl nikdo zraněn. Muže po výslechu odvezli do opavské psychiatrické nemocnice a vůbec není jasné, jestli je tam i teď. Znalecký posudek právě psychiatrů prokázal, že kvůli svému zdravotnímu stavu nemůže čelit obvinění. Tohle ale není zdaleka ojedinělý případ v poslední době, kdy útočil psychicky nemocný člověk. V paměti všichni máme například vraždu studenta ve Žďáru nad Sázavou, kdy schizofrenička přímo ve škole nožem zabila 16letého studenta, který chránil svou spolužačku. Policisté na Brněnsku od rána pátrali po 11leté dívce, která se večer nevrátila domů. Nedala o sobě vědět a telefon měla vypnutý. Případ má ale naštěstí dobrý konec. Podrobnosti má Josef Svoboda. 11letá Dominika svoje rodiče pořádně potrápila. Večer měla kroužek, ze kterého se už nevrátila a ráno po ní pátrali všichni policisté z Brna. Poslední svědci viděli kolem 3. hodiny odpoledne v Brně Bohunicích a od té doby se po ní slehla zem. Rodiče se obávali, že se stala obětí násilníka. Kolem 9. hodiny ráno se policistům naštěstí podařilo lokalizovat její telefon a zjistili, že noc strávila u svojí kamarádky bez vědomí rodičů. Proč to udělala, zatím není jasné, ale případem se bude zabývat odbor péče o dítě. Kriminalisté obvinili už 6. útočníka z brutálního napadení ochranky v ostravské herně. 4, včetně teprve 16letého mladíka, už sedí ve vazbě. Jeden je vyšetřován na svobodě. Asi 70 ozbrojených lidí zaútočilo 14. ledna v Ostravě Bělském lese na ochranku baru po vyhození 2 hostů, kteří obtěžovali ostatní zákazníky. Na místě tenkrát zůstalo 8 zraněných. Podle policejní mluvčí si tentokrát vyslechl obvinění nejagresivnější muž. Útočníkům hrozí až 12leté tresty. Bez vody dnes byly několik hodin stovky obyvatel zlínské části Obeciny. Brzy ráno tam prasklo vodovodní potrubí a voda vyplavila i sklepy v okolních domech. Obdobný problém dnes řešili na východě Moravy i obyvatelé Vizovic nebo Otrokovic. Kvůli obvinění ze zneužívání dcery se údajně oběsil muž z Klatovska. 5letá holčička se u logopedky zmínila, že se s ní tatínek koupe a spí s ní v postýlce. Kvůli podezření z pedofilie ho pak vyslýchali kriminalisté a sociálka matce oznámila, že se má s dětmi od otce odstěhovat. Muž, i když mu žádný trestný čin nebyl prokázán, situaci neunesl a oběsil se. Jaromír Jágr vynechal několik zápasů, ale nebylo to kvůli chřipce. Jaká zákeřná nemoc českou hvězdu skolila, čtěte na webu TN.cz. Policie v pražských Stodůlkách zachránila život 53letému muži, který seděl v bezvědomí v autě s prasklým žaludečním vředem. Reálně hrozilo, že každou chvíli vykrvácí. Více už Ondřej Špalek. Ondro, co se stalo?
Dobré odpoledne. Na policejní oddělení v pražských Stodůlkách přišla v neděli odpoledne žena, která nahlásila, že se jí ztratil manžel. O den dříve, když byla v práci, tak sedl do auta, někam odjel a od té doby se už neozval. Žena měla strach, její manžel se totiž v poslední době potýkal se zdravotními problémy a do toho ještě dost pil alkohol. Policisté začali muže hledat, a objevili ho velmi rychle, přibližně už za 10 minut. Na parkovišti u obchodního domu seděl v autě, byl v bezvědomí a všude kolem něj byla krev. Policisté zavolali sanitku a snažili se muže přivést k vědomí. To ale šlo jen velmi těžce. Jak se ukázalo, měl prasklý žaludeční vřed a to zřejmě už řadu hodin. Navíc byl silně opilý. Podle záchranářů nechybělo mnoho a mohl na tom místě zemřít. Policisté ho tak našli doslova za 5 minut 12. Kuriózní případ řešili strážníci městské policie v Praze. Na záběrech bezpečnostních kamer si všimli dívky a chlapce, kteří v metru kreslili na stěny. Hlídka proto vyrazila na místo, ale dvojice se mezi tím od kreslení dostala až k sexuálním hrádkám. Všechno zachytily kamery. Pravděpodobně hodně zamilovaný pár si popletl útroby metra nejdřív s tabulí a pak i složnicí. Na stěnách se rozhodli zvětšnit svou lásku nejrůznějšími malůvkami. A pak lásku symbolicky na místě i spečetili. Mladému páru nestačilo pouhé čmárání, pozdech a tanečky. Nakonec se začali oddávat milostným hrádkám přímo tady v metru. Hodinu před půlnocí zaznamenal dozorčí kamerového systému městské policie milostné hrádky dvou mladých lidí v prostorách metra stanice Hloubětín. Přitom se dvojice na chvíli ztratila ze zorného úhlu kamer. Aby strážníci prověřili, co chlapec s dívkou dělají, museli na místo vyrazit osobně. Strážníci dorazili na místo až ve chvíli, kdy už se pár chystal výtahem z místa odjet. 20letému muži a 19leté dívce za milostné hrádky nic nehrozí. Škodu způsobenou malováním pozdech ale nejspíš budou muset zaplatit a navíc jim hrozí pokuta. Michal Čoudek, Televize Nova. Elektřinou poháněná formule proti malému autu. Takový závod profesionálního pilota a mladých konstruktérů z ČVUT se dopoledne uskutečnil v Litoměřicích. Cílem bylo otestovat speciální součástky, takzvaná kluzná ložiska, která se už desítky let vyrábějí z kovu. V autíčku je ale nahradila ložiska z plastu. Podívejte se, jak závod dopadl. Elektrická formule, 250 kg, výkon téměř 100 koní, zrychlení z 0 na 100 za 3,3 sekundy. Městské mini auto, váha přibližně 700 kg, výkon srovnatelný. 3, 2, 1, Déšť, mokrá vozovka a chyba řidiče. Formule nečekaně prohrává. Já jsem nějak trošku na startu zazmatkoval, zdálo se mi, že to trošku víc hrabe, tak jsem ubral plyn a bohužel už to bylo moc. Mini auto je obyčejná sériovka, i když tedy vybavené speciálně odlehčenými ložisky z plastu. Řekněme si to ale na rovinu, nebýt chyby pilota proti formuli by nemělo šanci. Everybody use metal bearings, which has to be lubricated, so you need grease, and it's very bad for the environment. And our bearings, they're lightweight, lubrication free. Speciální ložiska by už brzy měla nahradit kovová i v sériově vyráběných autech. Výhodou je nižší váha a tedy i úspora paliva. Martin Kočárek, Televize Nova. A ještě pozvánka na portál TN.cz. Tam už za malou chvíli začíná diskuzní pořad Vaše téma. Pozvání přijal ekonom Aleš Michl. Řeč bude o tom, jaké důsledky mohou mít na českou ekonomiku výsledky voleb v Řecku. Otázky pokládejte na webu TN.cz. Odpolední televizní noviny končí. Na viděnou zítra.